Já jsem se teďka fakt jako Tyvi, toto je jako šílené. Toto je prostě Pozor, drž ho, drž ho. Drž ho, ať nespadne. Dobrý, pojď sem. Pojď sem. Dobrý. Oh, ich bin nicht drin. Nee, ach so, er macht nur so. Ach so, oh mein Gott. Tak čo? Fuj, to se skýt.